Ty pičo! Kolik jich je, kurva? Však ho sekni! Tak. Už se trošku cítím líp. Náboje do pistole, super. Jak přebiju? Rkem. Takže dobrý, máme 12 nábojů, no. To s mým střílením, jako kdy potřebuju na jednu osobu minimálně 8 nábojů, tak se mi to moc nelíbí, no. Tak. Už jsem celkem v tom. Co to, už je mrtvý, nebo jako ještě... Ne! Píp! Ty... Kurva, proč mu... Je dement! Přebíjej, dělej! Pičo, vole! No... To je sračka. On je tady vevnitř, ne, si myslím. No jak ho teďka mám jako zabít, to je Dobrý, teď jdem dorazit. Ne, dobrý, tak dobrý, super. Už jsem se do toho asi dostal totiž, no. Ty pičo, jich je hodně! Kurva, tak jich je do prdele moc, to jsem vůbec neměl teďka dělat. On neumí uběžet rychlejc? Zavři. Yes. No tak to jsou v prdeli, odsud se v životě nedostanu. Takže musím utíkat. Co? Proč vyskočil? Ne. Jinam. Ne, já jsem to chtěl zhodit! Pič! Utíkej, ty debile! Pič! Já potřebuji prostě nižší obtížnost, protože já se tady normálně z toho poseru. Jí tam je hrozně moc. Dělej, utíkej, utíkej! Kurva, kolik jich je? Ne! Sračka skurvená, normálně já, že si dám ještě hardcore, ty vole. Normálně já teďka natáčím návod, jak tu hru nehrát. Píčoček tady je zas, ty vole.
Kolik on má životů? To je dement! Zabij ho! To je dement, to je kokot normální. Ty pičo, no to nedám prostě jako toto. Jsou v piči, jsou v hajzlu. Já si potřebuju dát... To v životě nezabiju na hardcore, proč mi to už nenabídne do prdele snížení obtížnosti, protože toto bylo prostě na moje síly všechno. Takže jdem do baráku, jo, teda. Vždyť ale on ani neumí běhat, ten idiot. Proč tam nevyskočí? A on ani neumí běžet, on běží jak totálně posranej, jako. Na nic nevyskočí, k čemu je? No ale teď jsi v prdeli, jestli ti to nedochází. Kapitola 1, já streamu hodinu. Nová hra prostě. No, takže znova, přeskočíme ty jako cutscény. No, tohle už je lepší jako než ten hardcore, no, to byla pičovina. Hned na to standardní, to je určitě lepší než jako ten hardcore, musím říct. A i pocitově se mi to hraje o dost. Dobrý, to už jsem viděl 100krát minimálně. Ne! Dělej, dělej! No, proč? To je dement! Super nože, ne, ale... Kurva, proč mě chytá teďka? Kamu, kde byl ten barák teďka? Vůbec se mi to nechce rád ta pičovina, ty jsou na tom furt akorát tak jako zmatený. Kde je ten barák? Že to mně to připadá, kdyby to bylo furt někde jinde ty baráky. Tady. Seskoč dolů. No a já to nemám nic. Přebíj si, to je... Kámo, já to prostě nedám tohleto, to nejde. Nedám to, v životě se přes tohleto nedostanu. Ne, nechce se mi to rád ani, vůbec mě to nebaví, taková píčovina skurvená. Chci se rozdýchat. Otřu pauzu. Já už tady hodinu dělám jedno místo, protože jich je, oni se tam rodijou, oni se tam normálně rodijou, to je jednou zabiješ, když si někdo viděl cestu ven, jednou zabiješ a tam se hnedka narodí druhej. Vylej se, ale to tě je úplně govno, kámo, úplně govno, protože je v životě nezabiješ. Přebíj si, a on se ani nerozběhne, že by sprintoval. Já než tam doběhnu, tak už dávno oni jsou v pohodě. Nedám to, vůbec nemám chuť to hrát takový sračky. To je úplná sračka, ty vole, s morčím v životě nehrál. No teď mě chytne, proč ty vole idioti postižený jsou rychlejší než normální člověk, nechápu to. Zas mě tam má. Uteč! Uteč!
To je píči, toto prostě, toto v životě neudělám, kurva. Bojové umění, jo, mi chci říct. On je expert na bojové umění. Asistovaný. Že nedal bych to. Nemám šanci prostě toto jako uhrát, nemám. Už mi to ani nebaví, jako, protože však tam furt umírám, já už jsem 100krát umřel. Tak. Naštěstí tam jsme za chvilku, takže zase o tolik jsme nepřišli, jenom prostě po hodině a já nevím kolik jako to streamuju, hodina 20, tak jsme se nikam neposunuli, prostě protože já idiot jsem si řekl, že dáme si hardcore, jo, to prostě jsem nezvládal jsem ani standardní, takže máme teďka to nejlepší, co by tam mělo být, jestli ani tohle jako nezvládnu. Tak už nevím, že mi tam největší problémy dělá ten idiot s tou motorovkou. On kdyby radši šel sekat někam do lesa s tou motorovkou, udělá 100krát líp, než když si dá pytel na hlavu od svačiny a jde řezat lidi. No to je o tom, kámo, protože jako řekl bych, že já jsem ten nejhorší hráč Resident, nebo nejhorší hráč v historii, který kdy hrál Resident Evil. Nečekal jsem, že to bude až taková akce. Jsme to dohráli? Ne, to je teprve začátek. Co to je kurva za zvuky tohle? Tak ty se mně vůbec nelíbíš, kámo. Hele, děkuju, já se musím na chvilku uklidnit. Na chvilku to ukončím, musím to jít rozdýchat.